Čau, moje jméno je Dom a vítám tě po dlouhé době u dalšího Whiteboxu. V dnešním díle Whiteboxu se podíváme na Air Jordan 1 High OG v barevné kombinaci Shadow, která releaseovala naposled v roce 2013, poprvé releaseovala v roce 85 vlastně se všema těma OG barvama. Tehdy byl retail od něco mezi 60 a 70 dolarama, což je docela vtipný, kam jsme se posunuli, jelikož dneska už jedničky stojí 4000. Každopádně vlastně v roce 2015 releaseovali Chicago, potom releaseovali Brady, potom myslím si, že Black Toes, potom Royale a teď to uzavírá konečně barva Shadow, takže jsme se dočkali, takže někdo už si mohl vlastně od roku 2015 kompletovat celý OG pack jedniček. Hned čeho jsem si všiml poprvé na té botě je to, že ta šedivá mi přijde o dost tmavší, než byla na těch 2013-kových, ale těžko říct, protože po nějaký určitý době se ta kůže chová jinak, to znamená, může měnit tvar, může měnit barvu a tak dále, ale i zároveň ta kůže mi přijde dost dobrá, přirovnal bych to Bradům asi nejblíž, samozřejmě nejlepší kůže tady z těch releaseů, mluvím o těch 4 z toho OG packu, tak jsou Chicago, ty mají úplně nejlepší kůže za mě, ale popravdě čekal jsem to o dost horší, že ta kůže bude jako celkem strašná a čekal jsem hlavně, že to přesytějí ten trh, že jich vydají hrozně moc a ve finále jich není úplně zas tak moc a není to úplně tak, že každý bude mít pár, kdo bude chtít, tak jako to bylo u jiných releaseů, jako třeba například u Royalu, těch bylo vlastně ve finále o dost víc, než se čekalo. Za mě úplně simple bota a je to takový základ, nebo ne základ, ale pro člověka, který má jedničky, tak mít prostě přesně Brady, Royale a Shadows, protože je to bota, kterou vlastně si vezmeš k čemukoliv, protože vždycky potom měníš vlastně jenom tu barevnou kombinaci k tomu, co máš třeba nahoře nebo tak. Vlastně od roku 2015 Jordan začal dělat ten jejich remastered program, kdy tvrdili nebo přislíbili původní shapey, původní materiály a tak dále, tak začali dělat to, že ty šňůrky nezavazují, jsou jenom dole a má to vlastně připomínat to, jak vycházeli úplně původně, to znamená v tom roce 85. Samozřejmě k tomu jsou i šedivý tkaničky, ale já jsem zastánce toho, že tam mají být černý, stejně tak jako u Chicago, Bradu, Royalu, i Black Toes mají být černý za mě, ale samozřejmě záleží na člověku. Může se do toho dát klidně červený, když se mu to bude líbit. 100 lidí z toho chutí. Takže to byly základní informace o Air Jordan 1 Shadow, což je legendární teniska, je legendární barevná kombinace. U nás ve Foodshopu budou releaseovat tuhle sobotu, takže jestli si chceš zjistit, jakou cestou budou releaseovat, sleduj do naše sociální sítě, soukni Facebook, Instagram a tak dále. Nezapomeň dát like, sdílet tohle video a určitě dej odběr. Jestli nemáš odběr, tak si pro mě úplně skončil prostě a nezajímáš mě. Já dělám si srandu, ale ten odběr tam dejte. A uvidíme se příště. Zatím.